Holky, vstávat! Předposlední den tábora přece byste nechtěli zaspat. Dneska je důležitý den a moc hezký. Máme spoustu plánů, tak koukejte vylézt z postele. Jupí, dneska je cross country a grilovačka, koho pak mám? Salome, ty bláho, on mě dal bývalou sportovkyni, hurá! Bože, Míšo, sklidni hormon. Všichni máme radost, ale nic se nemusí přehánět. Cože, Arabela? Já mám na cross country Arabelu, to je čest, wow! Tak co pak tu máme? Skipper, na ty už jsem jela několikrát, jo, to bude dobrý. Ach jo, zrovna dneska by se mi tak chtělo spát. Karastar? On mě dá Karastar? Ty jo, to je výzva. Je, mám Madeline, ale jsem teda zvědavá, jak pojedu cross country s westernovým sedlem. Zoro? Kdo to je? Ach bože. Tak, Grace. Jo, Grace? Tak dobrý, jsem spokojená. Máš štěstí, Amando. Koho pak mám já? Laritu, to není špatný. Já mám Richmonda. Super. Ještě jednu noc a pak už budu spát ve svý posteli. To už se snad vyspím. Kde jsem já? Jo, tady. Hortenzie. Jo, to je dobrý. Tak jo, holky, půjdem na to, jsem na vás zvědavej. Akorát taková jedna technická. Gitto, musíš jet bez sedla. To mi jako říkáte jen tak? Jakože prostě jo, hele, jedeš bez sedla. Nevadí ti to, že ne? Gitto, prosím tě, jsi kovbojka, snad s tím máš víc zkušeností než ostatní holky. S westernovým sedlem tě nemůžu jet nechat, no a pochybuju, že v anglickém bys vydržel. Máte pravdu, to bych se asi sesypala, protože já se posadit do anglického sedla stačí cval a sem dole, já v něm prostě neumím. Výborně, takže takhle to pro tebe bude jistě lepší. A rovnou můžeš jít první. Byly to? Tady máte cross country dráhu, je tu celkem 5 překážek, takže doufám, že vám nebudou působit příliš velké potíže. Snažil jsem se volit střední úroveň, tak abyste to zvládli všechny. No, bohužel někteří z nás nejsou ani v té střední úrovni. Co se dá dělat? Tak jo, holka, jdeme na to. Ho, holka, hodná. Výborně, Gitto. To je úleva. Bě to, teď pojď ty. Tak jo, zvládla jsem to každý rok, není tam zas takový rozdíl ve skoku, zvládnu to i letos. Tak pojď. Opatrně, holka. Dobře, bě to. Na to, že tohle není Amadeus a já jsem parkouristka, tak docela dobrý. Tak to zkusíme porovnat s Dončou. Hej, jej, tak pojď. Oh, holka, oh. Pojď znovu, pojď. No tak. To teda nebylo nic moc. No. Ono s Laritou se musí opatrně, ona je taková hr do těch překážek a pak čučí a neskočí. Tak, Alilo. Zkusím to, nic neslibuju. Tak tohle nepřeskočím. Nevzdala si to zbytečně? Ne, opravdu jsem se na to necítila, tohle je dost složité na mě. Tak pojď, Ivet. Já to se Zorem asi nezvládnu, pane Vile. Žádné vzdávání, honem do toho. On je nějaký rozjančený. Ah.
No tak zpomal, sklidni se. Au. Skvělý, já to říkala. Tak teď jí dal lekci. Nebuď tak škodolibá. Co je na tom škodolibého? Vždyť je to pravda. Ivet, v pořádku? Na tomhle koni už nejedu. Bohužel o tom na Summer Paradise nerozhodujete vy, Ivet. Tady je cílem naučit se jezdit na všech možných koních a zvládat jejich povahy. Své koně máte celý rok. Tohle mi prostě nejde. Každému něco nejde. Amando? Jo, pojď holka. Ukážem jim, jak se to dělá. Nesklamně. Hodná. Dobře. Elo. Pojď, Richmonde, to dáme v pohodě. Co čekat od profíka? Nádherné, Elo. Další, Wendy. Cítím se jak před dostihem. Hlavně opatrně, Wendy, vychutnej si to. Arabella má lehký, čistý skok. Když se ti to podaří vychytat, bude to perfektní. Pokusím se. Pojď, holka. Skoro. Už jsem mohla být na zemi. Hezký, hezký to bylo. Fakt se na ní jede dobře, perfektní. Moc se mi to líbilo. Míšo, pojď. Konečně, už jsem se bála, že pojedu poslední. To by bylo fakt na nic. Nikdy nejezdím poslední. A právě proto jsem tě vzal před poslední. Tak se ukaž. Jdem na to, Salome. Špatný nájezd. Tak tohle asi nedám. Jinak dobrý, Míšo. Tam ta na tebe byla moc vysoká, že? Jo, to byla. Jo, to je dobrý, že Míša přeskočí oblouk, který mě děsí tak, že ho obejdu. Míša je hold trošku bezpáteřní. Jste si jistý, pane Ville, že byl dobrý nápad dát mě Karastar? Naprosto, Stelo, naprosto. Já jsem zvědavá. Pojď, holka, pojď. Dobrý. Ona se musí trochu krotit, má hodně energie, ale je dobrá. Jo, je dobrá. Je fakt dobrá. Ono to bude tím, že je po hříběti jednak a jednak mladá, takže ona má energie na rozdávání. Tak holky, trénink je u konce a pokud vím, tak jsme oželeli v rezervaci to grilování, takže odstrojte koně a pojďme si to vynahradit. Juhu! Budou buřty. Míšo, to je právě ten problém, který jsem vám chtěl oznámit hned poté. Oni totiž nebudou buřty, zapomněl jsem je koupit. To znamená, že letos budeme opékat brambory. Cože? Brambory? To si děláte legraci? Co pak jsem nějaký zálesák na dietě? Míšo, i opečený, ogrilovaný brambory jsou dobrý. Dá se tam koření, sůl. A budeš to mít jako čipsy. Čipsy si můžu koupit v kdejakém supermarketu. Já chci opékat buřty. Tak opečem Jaspera, to je taky takovej buřtík. Ty vrahu! No to bylo dost nemístné. No co tak jako... Tak pojďte chystat, holky, ať to stihnem. Vážně budu opejkat bramboru, to je opravdu, opravdu tohle. Ach jo. Furt nebrblej a buď ráda, že máš aspoň něco. A neměli by se nechávat ve šlubce? Chutná ti šlubka?
Ne. Tak vidíš. Náhodou, pro mě je to velice příjemná změna, mně se to líbí. Nemusí to být každý rok, stejný den, v rezervaci, opékat stejné buřty. Prostě je to jinačí a mně se to líbí, já si ráda dám grilovanou bramboru. Vlastně nevím, jestli jsem někdy něco takového měl. Jo, moje řeč, proč ne? My jsme na westernových kurzech, když jsem byla malá, opíkali úplně všechno. Kukuřici, papriku, rajče, někdo zkoušel i okurku. To byla hrozná slátanina. Co si budem povídat? Z toho mu nic nezbylo, ne? No právě. Takže za mě super nápad. Mně to taky nevadí. Summer Paradise budu mít ráda pořád, i bez buštů. Kdo potřebuje bušty? Jsme žokejové, ne? Držíme linii. Jo, no, máš recht. Něco na tom bude.